Tak, zdravím ještě jednou všechny přátelé poradenství Buporu. My jsme se teď dostali na porost ozimého ječmene. Je to tady odrůda SULN. Pro nás je to, řeknu, klíčová odrůda, protože v té lokalitě, co se my pohybujeme, tak je to odrůda, která snáší přísušky. Velmi dobře reaguje na to, když prostě byly ty ročníky, kdy nepršelo na nedostatek srážek a vody. Proto s ní pracujeme. Je to výnosná odrůda, je to více řady ječmen. Jenom poznámka ještě k předchozí pšenici, k té brzo zasetý a i k tomu ječmenu. Řeknu, tady se dělají při těch regeneračních, při hnojních hned vlastně největší chyby a tyhle porosty se jakoby dehonestujou výnosově, protože spousta lidí do těchto těch brzosetejch, řeknu, případů mezi 15. a 25. zářím do těch silně odnožených porostů naháže 2-2,5 metráku letku a tím je prostě zahustí, udělá tam další slámu a pak ty porosty prostě nedávají žádný výnosy. Takže jasný doporučení u těchto porostů je čekat, u těch pšenic, jak jsme říkali, do toho zeleného kolenka a pak hnojit malou dávkou dasy a nebo močoviny. Vlastně ten samý případ je tady u toho ječmene. Ječmen nikdy ale nezazelená vevnitř, vždycky se řeže hlavní stýblo a na tom hlavním stýble prostě je vidět základ klásku. Když to rozřízneme, tak vidíte, že to tady bude stále žlutý, tady prostě ta zelená barva nikdy jako není. Jo? Tady je vidět prostě základ klásku, tady jak ukazuju. Jo, je tam malý klásek, to znamená, v tuhle dobu ten ječmen by ideálně měl při tom počtu odnoží, který tady je, tady jsou 3 až 4 odnože, tak by měl prostě dostat necelý 2 metráky dasy. Tady už je naházeno 1,8 dasy a dál prostě ten porost budeme hnojit stejně jako pšenici. Obiloviny do toho sloupkování by měly dostat 120 kg dusíku, takže je to vlastně dopočet oproti té první dávce. Pokud je první dávka 40, tak druhá je 80. Jinak ještě vás chci poprosit o ty odběry a chtěl bych vás poprosit o to, abyste nás sledovali.